Proč sebou vlastně pořád nosíš ten obvaz? Nedávno jsem četla o tom, jak jeden skaut díky obvazu zachránil svému kamarádovi během druhé světové války život. Tak ho teďka nosím s sebou. A vlastně se to stalo nedaleko odsud. Chci se na ní kouknout? Jasně. Tak tady to bylo. Dva kluci, kteří byli jenom o pár let starší než my, se dostali do přestřelky s německou pořádkovou policií a Alois, jeden z nich, schytal ránu do břicha. Jiří Mentl mu pomohl a dostal ho do bezpečí. Takže ono ošetřil něčím takovýmhle, jo? A jak se vůbec takový dva kluci dostali do střetu s německou pořádkovou policií? Oba kluci byli v odboji a měli za úkol vyhodit tuhle trať do povětří. Proto tady hledali různá místa, kam by mohli dát výbušniny. Načapala je přitom policie a proto se teda dostali do té přestřelky. Oba kluci však měli zbraně, takže Němce zastřelili. Takže se jim podařilo utéct? Podařilo, ale kvůli tomu, že zabili policejní hlídku, byla na ně vypsaná odměna 300 000 protektorátních korun. Ale odbojovou skupinu Jestřáb to nezastrašilo a dál pokračovali, protože to pro ně byl jen začátek. Nebáli se? Naopak, už předtím sháněli zbraně, procházeli vojenskými výcviky a zjišťovali zpravodajské informace. Později dokonce vykradli i několik obchodů se zbraněmi. Dále ničili letadla na letištích, kradli navigační přístroje, vyráběli výbušniny a dostávali se do potyček s Němci. I na poměry odboje toho bylo opravdu hodně a navíc dlouhou dobu byli neprozrazení. Abychom se dozvěděli víc o tom, jaký byl Jirka Mentl skaut, přemístili jsme se sem, do skautského archivu v Plzni. Zde je totiž spoustu záznamů o něm uloženo. Sám Mentl se v Plzni narodil a v 11 letech se stal členem vyhlášeného oddílu Stopa, který dodnes funguje jako skautské středisko. Stopa byl velký oddíl a jeho činnost byla bohatá. V létě na táboře vydával časopis Bylo nebylo, kam Jirka přispíval svými karikaturami. V době dospívání dostala před skautem přednost Národní střelecká garda, kterou vedl jeho otec. Zde později vznikla odbojová skupina Jestřáb, kterou vedl právě Jiří s Aloisem Chmelíkem. V roce 1944 už čítala okolo 100 mladých mužů, kteří byli rozděleni do menších družstev. Scházeli se po bytech a v přírodě měli střelecké výcviky. V rámci největší akce se jim podařilo ukrást z vojenského skladu přes 100 protileteckých granátů, ze kterých později chtěli udělat své vlastní výbušniny. Bohužel, gestapu se poté podařilo vypátrat několik členů skupiny. 12. června roku 1944 zatkli Jiřího Mentla, jeho otce Antonína i jeho maminku Amálii a několik dalších desítek členů skupiny. V jejich bytě pak našli dokumenty a zbraně, které Jiřího a Aloise Chmelíka pojili právě s přestřelkou u tratě. Následovaly velmi kruté výslechy a mučení, a to zde v budově policejního ředitelství, kde tehdy sídlilo gestapo. I přes kruté metody hoši nic neprozradili, ale nalezené důkazy vedly k jasnému obvinění. Jiří i s jeho maminkou byli odsouzeni k smrti zvláštním německým soudem v Praze a 15. září 1944 byli na Pankráci popraveni spolu s Aloisem Chmelíkem a jeho manželkou. Jirkův tatínek prošel několika věznicemi až k pochodu k smrti do Dachau, kde byl Američany později vysvobozen. Po válce dělal vše proto, aby odkaz jeho rodiny zůstal zachován. Jiří Mentl byl vyznamenán Československým válečným křížem a zlatým stupněm Junáckého kříže za vlast. V Plzni ovšem nemá žádný pomník ani pamětní desku. Jak vidíte, ani jeho rodný dům není nějak označen. Jeho otec po válce o něm napsal tohle. Jirka byl tělem i duší voják, byla to výchova sokolská a skautská, střelecká. Těšil se na příští vojenskou službu, vychoval taky ostatní mládence. Miloval svou vlast a věren vojenské přísaze byl hotov obětovat jí svůj život. Pracoval s nadšením pro novou republiku a těšil se na chvíli, až nepřítele z Čech poženeme. Byl statečným bojovníkem za dobro, dle zpráv upřímným a věrným kamarádem svých druhů, které nezradil ani na mučidlech. Byl krajně obětavým, nečekaje od nikoho a ze žádné strany nic. Věren heslu ni zisk, ni slávu.